Takže čo lidi, já si tam novýho videa a dneska si tu zahráme Horde Rush a Battle Royale. Bohužel po Horde Rushi se Maja ode mě odpojil, takže, nebo jakoby musel jít, takže už jsem to dodal bez něj, ale jinak Horde Rush, dáme pánové, bude s Majou, kde jsme dali vina. Takže dáme pánové, užít, dáme pánové, dejte odběr a like a užijte si toto video. Mám no. To jsi nažral jo, před Horde Rushem. No, musel jsem se trochu, měl jsem hlad. Akorát mi to tak trochu to vybouchlo. Ka, ty se nauč vařit, tyjo. Tak dobře. Tak mi pošli normální kontakt na Zdeňka Polorejcha. Nemám kontakt na Zdeňka Polorejcha, až tak známý nejsem. Bohužel. Tak jak když máš na něj shot? Tak to jsem udělal, ještě když jsem měl nějaký 10 odběratelů. Vem si tohle 100, to se ti bude hodit. Ne. A natáčí se? Jo. My jsme neudělali úvod. Však jsem mi to říkal, že jo, pak udělám. No a lidi, já dneska hrám Horde Rush a... A Betka. Mám hlad. Kámo, proč tady děláš kebab? Jak si taky? Hej, jak jsi taky? Udělej mi ho. Počkej, už to ruku bude. Ve hoří ti to, ty idiote, vyndej to, ne? To je v peru. Jo, hoří ti to. Vyndej to. V peru. Vyndej to, ne? Hulí se ti teda z toho, jak z komína. Veď úplně v klidu. Já radši jdu pryč, kámo. No dobrý, netrfil jsem se do dveří, tyjo. Díky. A konečně to je hotový. A tak já se to ještě připeču. Ty vole. Nic nikdy říkat, ale za 18 vteřin to začíná. Chceš něco říct? No. Já nemám zbraň na dálku. A už mám. Tak tady máš hand cannon. Já už mám, dobrý. Hej, dej mi pak, že se musím najíst. No tak se najíš, až pak, protože tady máme zombíky. Jo, buď v klidu. Hlídej mi záda, jo. Kámo, já bych rád získal tu motorovku, kámo. Já mám. Texaského masakru. Já mám. Vrn. To není ona. To je ještě jiná. Zára. Buď v klidu, kámo, já to tady mám pod kontrolou. Buď vyladěnej. Tak určitě. Jsem šikovný chlapec. Potom. Zara. Oh shit, not good. Exploduj. Dobrý. Kámo, já se tady s tím ještě skoro kámo zavěl, takže já to radši to zatím to asi radši nebudu. Au. Kámo, ti červení s tím ohněm mě už pěkně štvou, tyjo. Jo? A hlavně to je nevýhoda, že to hrajeme kámo my to. Megafon, telefon. Co to dělá ten kontroler, kámo? Boj, ty by se zadivili, proč dělám nahoru, tak dápad jako nedělám já, jo, to dělá můj vymrdaný kontroler, jo? Tak jenom, aby se... Nemluv prostě. No kámo, tak jako... O tomhle v tom mluvit slušně nedá, kámo. Ne, pojďte. Nechte mě! Buzeranti. Jsem první, haha. Ne na dlouho. Hehe, jsem to říkal.
Říkej hop, dokud nevyskočíš. Ty máš o kousek, o trošku víc. Kdo pak je první? Kdo pak je první? Pojď, pojď, přebíjej, přebíjej, přebíjej. Jo, já mám hejno. Já snáším. A konečně, dobrý. Dobrý, už nebudem závodit, byla to sranda. Jo. Kámo, ještě kámo není konec, víš o tom. Já vím. Ještě zažiješ pořádnou. Půjdem hrát reload. Já ještě nahrál ka... Já ještě nahrál Battle Royale. Já hrál jenom reloady a nebo tohle, jinak zatím nic víc. No tak já chci zkusit na video tohle, že? Hele. Mariana, vem to. Ne, já mám jiný dynamity. Tak to je asi tak... lepší, ale... Nice. Au. Musíme se zase uklidnit, kámo. Mám hejno. Kámo ne, to jsme hodná. Kámo bebočům. Hala. Čus. Čus. Haha. Au. Help. Pomáhá. Dobrý. Kom, fuj. Ale no tak chcípně. Kámo. Jo, vidím. Já jsem na hit. Tak jdi pryč. Pomoc! Ou. Aaaa. Pomoc! Dobrý, jsou mrtvý. Pomoc! Já potřebuju healy. Aaaa. Drej. Já doč na to bát. Pomoc! Dobrý. Chill už. Pabachaj, ty nějak trochu víc. Au, no tak už to není chill. Musíme jejich počet trochu víc snížit. Au. Prosím heal. OK, au. Dobrý, počkej, jde. Dobrý, je to v klidu. Jo, já už jsem z toho vyhýl. Hele, kamo, na. Jo, to si... Já si ji vyměním. Máš tam do raketáku? Jakýho raketáku? Tak takový ty... Jo, to je přesně. To je všechno. Jo. Ok, dík. Potřeboval. Tak pojď, tady ještě jsou nějaký náboje, třeba ti můžu padnout. Jo, tak mi to nejak plus. Já ti když tak dám, kdyby mi nějaký spadle. Na. Víš, co mám? No. Já mám remove exploit, nebo
Jsem vyřízený z toho. Jo. Lidi, a co říkáte na tuto sezonu, nebo hráli jste ji vůbec? Kámo, já budu tady. Já jsem si myslím, že ji určitě hráli, kámo. Já budu tady. Čumbrato. Pojď. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Tak pojď. Tak pojď ke mně. Ou kámo. Jaká dostala kámo čočky. Pojď na tu ziplinu. Ok, já jsem skoro mrtvej. Pepo, pojď. Týpek má aimbot, kámo. Ty vole. Ne, já jsem tam spadl. Ne. Aj. Pojď ke mně. O, pomoc, pomoc. Pojď ke mně. Skoro mrtvej. Oh no. Trz mě. Jako by pál se proti mě, no, jako by nechci říkat. A dobrý. Co jdu po tobě? No už jde. Zvědělo. Pojď u mě, kámo, nahoře. Šel k tobě. Au. Jo, ona je nahoře. Zapkyně jedna. Ty vole. Dostal 155, kámo. Au. Je to trochu víc. Jo, ona je nahoře. Doktor Důmově rokovečka, kámo. Kolik chce? Mami, mrtvá. Co ti padlo? Nějaká motorovka. Jo, tu chci, plus dej mi. Já ne. Mrde. Dej mi, plus. Ne. Já ji chci. Dík. Tady máš nějaký ťák zase. Už je a jde se řezat. A jdeme. No ani nevím, jak to funguje. Takhle, kávo. Ty vole. Kávo, se mi kámo vyvraždil. Kde jsou ty Doktor Doom rukavice? Čuma to, kámo. Kde jsou ty Doktor Doom rukavice? Já jsem ještě neměl. Jo. Jak fungou? Ty vole! To je hustý. To využiju. Tohle bude... Tohle je jaký kolo? Čtvrtý? Ne, druhý, pořád. Teď je třetí. To přesune do finální fáze. A jste mrtví, vyhajzlové. Já si počkám na větší hejno. Kámo! Tak to mě bude. Takhle to má hodně životu. Legendary, kámo, zbraň! Kámo, já tady dávám, kámo. Ty jsou úplně v háji. Kámo! OK, kámo, já jsem mrtvej. Ty vole! Kámo... Neboj, to nějak dám. Týpci tam vybouchli, že jo? A kámo... Mám ti vzít tu motorovou pilu? No, ona ze mě nespadla. Oni z tebe nepadají věci, když chcítneš. Dej jim. Hezky. Hezky. Ne! Ty vole, bacha. Zapínáme. Granátomet. Kátky chcípá, kámo, borci.
Tyka, ty krávo, kávo, drej. A otoč se a dej jim, dej jim granáte. Zapínáme. Zapínáme pásy. Dávaj. Já si myslím, že řekneš ty kráso. Kámo, zlatá zbraň, ty vole. Chceš něco ukázat? Dej jim. Rukavicama. Pokud něj granáta. Kámo, to je tak ty malá krávo, zóna. Ty krávo. Já to přesto přešel. Otoč se a dej jim. Bacha, Zahra, zdrej. Aha. Kamoč, už to skončí. Ha, jsem jim zdrhnul. Já jdu, jo. Tady budeme fajtit. Bose. Já tady zůstanu. Kamo, ty věci nám budou dobrý. Final round. Já mám ten boom bolt, takže já je můžu zabít. A já důmové ruce úplně. Bum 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 bum, kámo, já bych, kámo, co když to vyhrajem? Pepo, já jsem minule vyhrál nějakou kytaru. A kámo, já ji najednou nemám. Já jsem vyhrál. Já, a co to je? Back blink nebo ne, ten? Nástroj. Jaký nás? Já budu tady, kámo. A je tady. Mahu, jahu, jahu, jahu. Co se stalo? Kámo, já teďka kdybych nebudu, tak bych byl mrtvej, kámo. To, tu pilu asi moc nevyužiješ, co? Teďka moc ne, no. Granátem udávej. Dobrý, nemůžu to dát nahoru. Budem tady. Nemůžu to dávat nahoru. Střílej mu do toho, to mu ubírá nejvíc. Dávej mu do toho, to mu dává hodně. Já vím, no. Kamo, už pojď, je za půlkou. What the hell? Poslední náboj. Kamo, my tomu týpkovi dáváme takový čočky, kámo, že to taky prostě posrat. Čum, teďka bude dům. Bez dostává, nebude dům. Já vím, ale že dostává od Duma, pana Kučery Mariana. Jo, aha, takhle to myslím. Takhle to myslíš. Zombíci k nám nemůžou. My to vyhráme, kámo. Tam se stalo, yes, sir. Kámo. Já, pánové, vidíte, bylo, že jsme toho fakt mistři, kámo. Jako? Kámo, to bylo jednoduchý. Bylo, kámo. Zrovna tato lokace je na ten fight s bossem extrémně OP, kámo. My se fightili ještě v horších, jako, situacích. My, boys, se jdeme tady podívat tady do Freaky Fields, původní Frenzy Fields. Já, pánové, tady je to mega předělaný, oši. Tady je to horší strašně předělaný. Iron Man Udro. Je to f. Kámo! Kámo. Oši, já to radši, se radši oši vyhýlu.
Nebo se napadlo, že se sklouznu, jsem se napár myslel, že tam vydržím nahoře. No to napár, tak evidentně ne. Jinak já, pánové, můžete se brzo těšit na novou sérii Dinokrát FCčka. Určitě se jí dočkáte již velmi brzy. Řeknu vám kdy. Ale určitě na pánové brzy to bude, nová série FCčka. Konkrétně řeknu, že z kariéry. Oši, můj aim je strašný, sorry, já mám ten kontroler fakt špatný. Tady to někde spadlo, jo. Stark, zbraň a overkill od naší. Hoši, to se, hoši, actually, konečně nějaký buď zbraně. Tady z těch dropů padají hoši. Vždycky tady hoši padaly strašný šunty. Konečně toho šatna na to zajímavý. OK, kámo. Ne! OK, no. GG, Yoshi. Tak to Yoshi bylo fakt rychlý. Brzo bude série z FC24. Bude to konkrétně z kariéry, za jaký klub to vám neřeknu, to se brzy dozvíte. A dámy a pánové, i tak budu pokračovat i videa z Fortniteu, i když mám špatný kontroler, který bych už nejradši hodil do prdele, ale nemůžu, GG. Takže boys, to už je pro dnešní video vše, já se s vámi loučím, dejte odběr a like a uvidíme se zase někdy příště. Čus!